Tomáši, trochu se nám představ, kde jsi hrál v minulé sezóně a co máš za sebou v hokejové praxi. Tak loni jsem, poslední tři sezóny jsem byl v Pardubicích. To mám zkušenost extraligy, jinak s první ligou jsem hrál tři roky Třebíč a jeden rok Chrudim. A ještě vlastně v předminulý sezóně jsem byl pár zápasů v Šumperku. Co tě přesvědčilo k tomu jít sem do Kladna? Tak v Pardubicích nebylo to z mé strany ideální ani ze strany týmu, takže jsem určitě potřeboval změnu a byl jsem rád, že přišla nabídka z Kladna. Jste v letní přípravě, tak jak jsi zatím spokojený, jak je to náročný? Je toho dost, no, ale jako dobrý, atmosféra je dobrá, takže tím to líp utíká, vypadá to dobře všechno zatím. Vznal už si Kladno třeba jako město, nebo seš tady prvně? Znal jsem Kladno jenom vlastně v juniorce, jsme tady hráli pár zápasů, takže jenom zimák v podstatě, jinak vůbec. Petře, kde jsi působil loni a co máš za sebou v hokejové kariéře? Tak, loni jsem začal ve slovenské extralize v Nových Zámcích a pak jsem se přesunul do Prostějova. A co mám za sebou, tak pár startů v první lize, nějaký v extralize a nějaký v třetí nejvyšší lize, no. Jak seš ty spokojený tady s letní přípravou a jak je to pro tebe zatím náročný? Jo, tak není to nic lehkého a zvykám si hlavně na to běhání a jinak myslím, že to je docela pestré, takže spokojení jsou asi všichni. No. Co rád děláš ve volném čase a máš třeba nějaké zajímavé koníčky? Tak ve volném čase jsem většinou studoval vysokou školu a teďka bych chtěl na to nějak navázat. A jinak hraju tenis, fotbal a většinou jiné sporty než je hokej. Zmínil jsi vysokou školu také, na co je to zaměřené? Mám stavebního bakaláře VUTčko v Brně a tady jsem si říkal, že bych v Praze dodělal inženýra.